Tak za prvý jsem rád, že tu mohl být kotel Bohemky, který skvěle pozbuzoval. Myslím si, že to bylo i příčinou toho, že Bohemka od začátku byla nabuzená, byla plná energie a dostala nás tam do nepříjemných situací, hlavně v té první 20 minutovce. Inkasovali jsme branku poměrně brzo, dokázali jsme zareagovat a druhý poločas ten scénář byl hodně podobný. Zase jsme inkasovali brzo ze standardky, který kope květ výborným způsobem a zase jsme dokázali zareagovat na vyrovnání. Celkově si myslím, že těžký zápas, těžký terén, vyloženě soubojový utkání dneska, proto jsme třeba stahovali i Máru Matějovského, který za prvního žlutou kartu a za druhý to nebyl terén pro něho a nechtěli jsme riskovat i třeba nějaký zranění. Takže bod si myslím odpovídal si tomu, co jsme tu viděli. Obě dvě strany mohly ještě přijat branku a když už bod, tak je lepší, když je to skončilo 2-2 než 0-0. Tak první to, že jsem se vrátil sem do Dělíčku, tak musím říct, že jsem rád, že jsme tady poprvé bodovali, protože Boleslav tu dlouho nebodovala. My s kolegou Pavlem Medinským, s kterým jsme tu pracovali, jsme tu dvakrát prohráli s Bohemkou, jednou s Pardubicema, takže jsem rád, že jsme konečně vyválčili tady bod. A samozřejmě vždycky je to příjemný, akorát je to pro mě nějaký rozporuplný, protože jak znám ty chorály zelená bílá, tak jsem pomalu schopný si to zpívat na té lavičce, takže to je trošku složitější. Ale přeju samozřejmě Bohemce, aby bodovala, aby z toho vyjela. Ale dneska jsem rád, že jsme bodovali my. A co se týče gólů, musíme se na to podívat, ale znovu říkám, tam ten první gól byl takový, že byl tam ještě ostrý zákrok do sladkého, který hlavičkoval, dostal se pod tlak a Bohemka v těch vysokých hráčích to skvěle dohrávala na druhý míče, vypadlý. Neřekl bych ani, že to bylo o koncentraci našeho týmu, řekl bych, že to bylo spíš o skvěle zahrávaný od Květa a skvěle dohrávaný od Bohemky, takže vždycky to byly nějaký trmy vrmy, ze kterých vypadl gól. Zas musím říct, že my jsme tu naši druhou branku dali z hodně podobné situace. Tak věděli jsme, že to tu je hodně špatný, upozorňovali jsme na to i hráče, že ta hra musí být ještě jednodušší. Samozřejmě, že tomu fotbalu to škodí, hlavně pro technický hráče, jako třeba dneska jako Matějovský hlavatý na straně soupeře Beran, takže pro ty je to strašně složitý. Vyhovuje to spíš těm soubojovým typům. Na druhou stranu je to samozřejmě způsobený tím, že liga začíná strašně brzo, od začátku února se vlastně hraje a otázka na zamyšlení dopředu, do budoucna, jestli se s tím dá vůbec něco dělat, jo, jestli by tomu pomohl třeba opravdu nějaký hybridní trávník, něco mezi umělkou a ne umělkou, ale jsou to taky ty všitý vlákna do toho. My jsme to měli svýho času na Spartaku Trnava, jsme to museli udělat právě proto, že se ten, když tam máte ten jakoby hybrid zapuštěnou tu umělou trávu mezi tu přírodní, tak se to netrhá, jo, zůstane to stabilní. Tady bohužel se to trhá, vznikají z toho pak jakoby věci, na kterých se fotbal hrát nedá. Takže proto i ta soubojovost, proto i tolik třeba chyb v určitých rozehrávkách. Museli jsme se tomu přizpůsobit a musím říct zase za nás, že Boleslavi na to, že tam hrajou dva týmy stejně jak tady, je ten stadion ve výrazně lepším stavu, možná díky třeba i podmínkám, které tam jsou klimatický. Tak my jsme s Markem se o tom bavili v poločase, bylo to domluvené střídání, jenom jsme počkali, jak se rozjede druhý poločas, jak se to bude vyvíjet a věděli jsme, že je asi lepší v tomhle zápase 8 dávat dolů, i kvůli tomu respektu vůči němu, který tam máme, protože opravdu je to výborný fotbalista na svůj věk, velmi pracovitý a zároveň bylo jasný, že ten terén mu nesedí a pokud už tam byla vlastně žlutá karta, ještě koncentrace soupeře na něho, tak jsme nechtěli riskovat, aby se tam dostal do nějaký potyčky s rozhodčím třeba i a dostal druhou žlutou, takže bylo to víceméně po takový nějaký interní dohodě. Musím říct, že určitě pracovitý tým, určitě hráči, včetně mladých, hodně kluků jde zítra hrát za B tým, mají velmi slušný potenciál, podmínky, takže určitě pracovitý mužstvo, to je jasný. Kluci, kteří mají i potenciál se pořád ještě lepšit, jako jsou Ladra, Skalák a kdokoliv jakoby další, takže určitě se to mužstvo dá postupně dostat i vejš a jsou tam zajímavé individuality a podmínky pro práci máme určitě velmi dobrý, protože právě díky klimatickým podmínkám, které v Bolce jsou, na rozdíl třeba proti Jablonci, kde kluky potkávám teď Tomáše Hipšmana spol, když jedeme, tak se potkáme většinou někde na Mekáči, nebo Liberci, tak ty podmínky klimatické a ty hřiště přejou tomu, aby se tam dalo dobře trénovat. Takže určitě po stránce fotbalový, mimo fotbalový spokojenost. Tak já si myslím, že ten zápas byl hodně bojovný.
na což nás trenéři připravovali celý týden, že tu je hřiště, jaký je, aby se hráli jednoduše, a myslím si, že Bohemka měla podobný plán. Takže bojovný zápas a myslím si, že remíza byla asi zasloužená, šance na obou stranách. To je asi všechno, co bych tomu řekl. Jo, tak určitě no, odrazilo se to ke mně, jenom já jsem neměl v hlavě nic jiného, než je vystřelím a kluci z Bohemky se tam rozestoupili a spadlo tam k tyčce, takže nic složitýho. Jo, první za Boleslav, no. Bude nějaký zápis, že jste. Jo, kluci už mi to tam počítali, takže určitě tam rád zaplatím a jsem za to hodně rád, že to tam konečně spadlo, no. No, tak já jsem měl jít hrát hlavně defenzivního záložníka, držet střed, ale to už mi říkal trenér vlastně o poločase, protože Mára Matějovský měl žlutou kartu, tak mě to chystal, že půjdu držet střed hlavně, a potom jak jsme vlastně dostali gol na 2-1, tak se to změnilo, akorát, že jsem měl trošku ofenzivnější úkoly, ale jinak jsem tam byl jako od toho, abych držel střed spíš.